Výhra v důležitém derby a k tomu návrat do čela tabulky, takže předpokládám, že trenér Masaryk vedle mě je spokojený. Samozřejmě, s tímto jsme spokojení. Důležité 3 body a jsme zpět na čele tabulky, ale mrzí nás zranění naší kapitánky Petry Berthodovej a věříme, že vyšetření dopadnou dobře a nejhorší scénáře se nepotvrdí. S jakou taktikou jste šli do dnešního zápasu a jak moc splnil vaše očekávání? Tak chceli jsme držet míč na svých kopačkách, chceli jsme hrát po zemi, ale víte, je to derby. Ta nervozita od začátku tam byla, každý čekal na to, co se uděje a nebyl jsem spokojný úplně s prvním polčasem z hlediska držania lopty, ale nemá super si aj tak nič nepracoval. Prvý polčas, druhý polčas tam mali jednu šancu to Bruno. Na záver už tam byl závar, ale to jsme nějak ustali. Jsem rád, že vstup do druhého polčasu nám vyšel, že jsme dali gól a potom jsme se to už ustražili. No, ku koncu to už bylo boj, ale prostě to takýto zápas v hokeji přináša. Za celou sezonu jste dostali jenom 8 gólů, dnes je to opět s nulou vzadu. Je tohle také příjemné uklidnění, že defenzíva funguje? Samozřejmě, tak nechceme dostávat góly v žádném zápase, bohužel v předcházejícím zápase nám to nevyšlo, dostali jsme výtočný gól, ale v derby se počítají 3 body a i kdyby to nebylo na nulu, ale jsou ty 3 body o to důležitější pro nás. Čeká vás nadstavba, jak moc vás může posílit, že takhle důležitý zápas jste urvali pro sebe? Tak po té emočné stránke a psychické rozpoložení je určitě na našej straně, ale tento rok tá liga je naozaj vyrovnaná, nadstava bude veľmi, veľmi zložitá a my sme stratili body so supermi, ktorými sme po minulé roky nestratali, čo by sa nemalo stávať, takže verím, že toto nás trošku zase nakopne a tie body už strácať nebudeme. Ďakujem vám a gratulujem. Ďakujem pekne, pekný deň, všetko.